Právě jsme inovovali vybavení naší továrny. Nakoupili jsme nejnovější technologii. A zrovna tamhle je Alois, náš nejvěrnější zaměstnanec. Nechcete nám něco povědět, Alois? Víte, technologie jsou věcí volných prostředků. Úvěr zatěžuje. Za to operativní leasing by nám vylepšil cash flow a ještě by nám zbylo na podporu distribučních kanálů. Seznam, najdu tam, co neznám.